Dobrý den, vážení diváci. Video studio Kotva vám v následujících minutách nabízí na obrazovce pohlednici ze Švýcarska. Dopravní zácpa v Lucernu na páteřní dálnici nás neplánovaně vyvezla do středu města, i když jsme se neměli původně ani zde pohybovat. To nám ovšem umožnilo několik pohledů z postávajícího autobusu, které nám umožní udělat si alespoň zevrubnou představu o městě. Jedoucího autobusu se nám podařilo zaznamenat obrázky významné kulturní historické památky dřevěného kapličkového mostu. Ve Švýcarsku znamená přibližně tolik v jejich dějinách, jako je tomu v případě Česka u Karlova mostu. Průjezdu Lucernem využijeme také ke sdělení několika zajímavostí o této zemi. Do Švýcarska není potřeba vízum, pokud se vstupuje na dobu kratší jak 90 dnů. Podmínkou je dostatečné finanční vybavení pro pobyt. U nezajištěných zájezdů se počítá denní částka pro dospělého přibližně ve výši 150 franků. V případě dětí se však počítá podstatně méně. Předpis na to však není. Za dovezení nadměrného množství potravin, například konzerv, může turista obdržet od celníků na hranici poměrně vysoké pokuty a potraviny přitom zabaví. Švýcarsko má asi 7,25 milionu obyvatel, z toho 1,5 milionu je jiné národností, než aby to byli Švýcaři s vlastními místními kořeny. Tito dříve cizinci však ve většině případů nejsou nežádoucí, i když Švýcarsko novou migraci nepojímá s otevřenou náručí. Země je rozdělena do 23 zemí, takzvaných kantonů, a dalších 7 podkantonů, tedy obvodů, které sice podléhají vyšším územním správním celkům, ale mají určitou samostatnost při svém rozhodování. První den našeho švýcarského výletu byl nejen ve znamení návštěvy vodopádů, ale hlavním cílem cestování bylo městečko Lungern, ležící 40 km od Lucernu. Lungernský hotel Level nám poskytl stravovací a ubytovací služby po dobu našeho pobytu. Lungernský kostel nás při našem příjezdu vítal svými zvony. Patrně proto, že jsme přijeli v pravý čas, čili v hodině 12. Lungern je městečko ležící v nadmořské výšce necelých 752 metrů. Je jedním z oblíbených lyžařských středisek v Bernských Alpách. Zdejší obydlí jsou velmi pěkná, jsou uspůsobena i jako ubytovací kapacity v soukromí. Je třeba si ale říci, že Švýcaři z nížin nemají chaty a zahrady, jak je tomu u nás. Jsou zvyklí vyjet si na víkend někam na rekreaci do kempů či do hor. Takže o zájem v těchto hotelích a domovních penzionech i jejich provozovatelé rozhodně nouzí nemají. Pro letní čas je zde možné koupání v Lungernském jezeru. Voda v něm ledová není z toho důvodu, že jezero není napájeno vodou z ledovců. Sluncem proteplené svahy v okolí dodávají jezeru vodu již částečně prohřátou.
ani eroze nepůsobí v takové míře, jak je tomu v případě vodního zdroje z ledovce, což má potom za následek, že voda v jezeře není příliš zakalená do bělozelena, jak to uvidíme jinde, především v tocích. Oblíbeným sportem v Lungernu je plachtění na rogalech, podmínky k tomu jsou zde výborné. Rogalisté využívají možnosti výjezdu kabinkovou lanovkou, se kterou vyjedou na konečnou této první lanovky do výše 1500 metrů. Odtud v převážné míře startují, neboť proudy teplého vzduchu proudící z hlubokého údolí jim vytvářejí proudy ke vznášení. Ve vyšších polohách potom již hrozí větší možnosti turbulence, které by mohly způsobit jejich pád. V tomto případě je třeba zkušenějších letců. Po našem příjezdu jsme dlouho neotáleli u hotelu, nýbrž jsme se velmi záhy vypravili na výlet lanovkou nad městečko. Teď je zde zavedena televize, na které se můžete podívat, jak je na konečné stanici lanovky, takže již dole se můžete rozhodovat o tom, jestli má pro vás význam jet nahoru či nikoliv.